Senior klub v Závadě připravil pro své občany a členy chutnou smaženici na Svatého Ducha. No, my jsme letos po druhé se sešli jako na tom smažení, loni to bylo poprvé a chceme to dělat pro celou obec, jakoby tradici každoročně. Lahodné pochoutce padlo přes 200 vajec a vůně vaječiny posypané zelenou cibulkou a pažitkou se nesla přes celé sportovní hřiště. Vysmažilo se už vajíček 190 a 50 asi se smažit ještě bude. Takže vstupně bylo 5 vajíček na osobu, to znamená, když se to viděli, tolik je tu lidí. Akce se nekoná poprvé a také letos se organizace povedla na výbornou. Určitě bych chtěla poděkovat celému štábu členů klubu seniorů. Náš průměr věkový v Závadě 37 členů je 66 let. No a z toho kruhu jsme vybrali schopné mladé většinou prodavačky, které nám tu bezvadně pomáhají, tak chci všem poděkovat za ochotu, napekli buchty doma, takže jsou vlastnoručně upečené domácí buchty k tomu. Myslím, že účast je vysoká a že se jim to hodně povedlo, vyšlo počasí, takže moc jim děkuju za to, že tu dnešní odpoledne pro nás připravili. Ze Závady Radana Doležilová.